Osobní vlak číslo 5307 dopravce České dráhy do stanice Havlíčkův Brod s odjezdem ve 14 hodin 41 minut přijede na kolej číslo 2 od staniční budovy. Při pohybu v kolejišti dbejte své osobní bezpečnosti. Prosím pozor, vlak přijíždí na kolej číslo 2 od staniční budovy. Při pohybu v kolejišti dbejte své osobní bezpečnosti. Osobní vlak číslo 5308 dopravce České dráhy do stanice Pardubice hlavní nádraží s odjezdem v 15 hodin 25 minut přijede na kolej číslo 2 od staniční budovy. Při pohybu v kolejišti dbejte své osobní bezpečnosti. Prosím pozor, vlak přijíždí na kolej číslo 2 od staniční budovy. Při pohybu v kolejišti dbejte své osobní bezpečnosti.